Bus! Jo! Právě Nike zébal jako pán. Za freestyluješ už do píče, nebo ne? Tak ty vole, proč? Já neumím moc freestyle, jo, to zkouším. Tak ale já hlavně prostě ještě neumím moc dobře. Vládne tady samý. Takže já většinou vůbec nedělám freestyle ve střízlém stavu. Až tak jo. No. Tak máme koupit flašku, ať zarepuješ. Tak to bych mohl, že jo, ale. Až tak jo, že jsi bibiťák jako jiný. Za flašku teda. Já vím, ale on chtěl. On říkal prej, že ať ho zdisu, že prej to bude aspoň reklama. Měl jsi ho zdisovat jo. Já jsem ho disoval, no. Jo. Freestyle vohovně. Nebo pohoda, dával jsi dobře. Co? Co? Ne. Nic, jen Způsobem si myslím, že repuju. New Era, kde byl kámo, týpek. Penaženku suchu až na dno. Nemůžu, já jsem jí čornou, ale on se mě neptali, že Tady tu si ukradl jo. Ve ztrátách a nálezech. Tady tu NI čepici si ukradl jo. No, byla ve ztrátách a nálezech, tak A tam si ji ukradl. trochu. Je teprve začátek.